Dobré odpoledne, vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO. Dnes se znovu a rádi zaměříme na matematiku, konkrétně na robotiku a algoritmizaci. Dnešním webinářem projektu SIPO nás provede Jitka Rambousková. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vy učíte na základní škole Nířany, konkrétně učíte matematiku a informatiku. My se u webinářů projektu SIPO nepotkáváme poprvé, ostatně působíte také v Národním metodickém kabinetu projektu SIPO, a konkrétně v kabinetu informatika a ICT. A také prozradím, že provozujete velmi zajímavý web, co jsem vyzkoušela .cz, protože vy se ve vaší lektorské činnosti zabýváte hlavně informačními a komunikačními technologiemi a právě jejich využitím v matematice obzvláště. Je to všechno představení, nebo můžeme na naše otázky? Možná byste něco ještě doplnila? Ne, já myslím, že to úplně stačí, že půjdeme na naše otázky. Dneska se zaměříme na robotiku a algoritmizaci. A mně se zdá v poslední době, že právě robotika ve výuce zažívá celkem boom. Je to tak opravdu a proč ostatně to tak může být? No, určitě to souvisí s novým ŠVP, nebo RVP, nebo s novou informatikou, takhle úplně přesně, tam, kde je teda robotika hodně jako propagovaná a spousta škol se jaksi zaměří v té nové informatice právě na robotiku. A ona je jako velmi, velmi zajímavá, ta práce s roboty je zajímavá a je asi docela škoda, když už se to v té informatice jako děti naučí, nepoužít to v jiných předmětech a ta matematika k tomu teda docela i vybízí. Mm-hmm. Tam myslím, že najdeme spoustu zajímavých věcí. Mm-hmm. A vy nám ukážete právě konkrétní příležitosti, možnosti, jak robotiku i algoritmizaci do výuky zasazovat. Co je třeba u vašich žáků na základní škole Nířany oblíbené? Je něco úplně konkrétního, co mají rádi? A co se těší? Ne, jako těžko, to je určitě individuální, jo. To se nedá asi vzít jedním šmahem, ale jako určitě vždycky, když třeba do matiky vemu jako robota, tak je to vždycky určitě minimálně oživení a velice často to jako neberou jako nějakým způsobem ty výuky, že jako bychom se dělali jako nějaký hrozný programování nebo něco takového, ale jako zajímavý oživení a vlastně ta matematika tam jde tak nějak jako samozřejmě. A nebo trošku jiným způsobem, my si o tom budeme povídat tady. Tak. Jsem ráda, že i prostřednictvím webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, můžeme dnes vaše kolegy inspirovat. Předávám slovo, prosím, určitě o nasdílení prezentace a děkuji, že jste si na nás i dnes udělala čas. Těším se příště na viděnou. Já taky. Já děkuji všem přítomným, že přišli a pokusím se trošku nesklamat, ale úplně nejdřív, než něco ještě nasdílím, tak já bych měla prosbu. Já tady budu něco vykládat. Já jsem vám teďka do chatu poslala odkaz na Mentimeter. A já bych jako docela ráda se dozvěděla, z jaký jste školy, jaký tady mám publikum, na koho se mám více zaměřit. Můžete mě prosím potvrdit, že jste dostali v chatu. A já jsem to poslala špatně, děkuji. Děkuji, už mě opravili, jenom abych si udělala představu, co mě čeká. Já budu mít ještě jedno hlasovátko tam bude. Tak převaha druhého stupně. Děkuji. Mě to takhle v podstatě nemusíte hlasovat úplně všichni. Já teďka se pokusím, teď by se vám to mělo vyměnit. Doufám, že se vám to vyměnilo. Měli byste tam mít tři volby, že byste tam mohli napsat roboty. Můžete klidně napsat jenom jednoho. Tak já to pomalu nasdílím, abyste to viděli i vy.
Krásně mě to tady skáče. Já zkusím najít Zoom a budu sdílet obrazovku. Chci sdílet. Tak, teď se tady přeskládám zatímco hlasujete. A pro mě gro uživatelů je tady z druhého stupně. Máme to tady od prvního po třetí stupeň. Převážně tady máme ozoboty, mikrobity, bíboty, blueboty, sféro, deš a nějaký Lego. Plus další. Tak. Já teda si osobně myslím, že v rámci toho i ty nové informativky, o kterých jsme tady před chvilkou mluvili, tak v podstatě matematika si jenom tak jako slízne z petanu, protože asi nebudeme úplně všechno, jako v matematice, tu informatiku nebo to programování nebo všechno s těma robotama asi učit jako matikáři. Zatímco digitální gramotnost na nás padne, tak tohle naopak bychom měli využívat to, co, s čím se děti naučí vlastně v informatice. Že jo? Takže budou umět nějaký programovací jazyk, tak my ho jenom posuneme, po případě zvýrazníme něco, co je pro nás podstatný. Základy, obsluhy nějakého robota se naučí v informatice a my to jenom už použijeme v té matematice. Je mně úplně jasný, že na asi běžný škole, která se nijak zvlášť jako nespecializovala na informatiku, tak jako momentálně je takovej ten stav, že to chceme všichni jako používat, ale současně ty děti ještě třeba nemají takový znalosti, nebo informatika teprve najíždí od letoška, nebo bude najíždět příští rok. Takže teď můžeme se jenom podívat, k čemu nám to bude dobrý a začne se nějakými postupnými malými krůčky. Ne, že zítra prostě se bez robotů v matematice neobejdeme. To asi takhle nemůžeme chápat. Já jsem si teda připravila, tak nějak jsem si to pro sebe rozdělila, že bychom měli mít o robotice a o algoritmizaci. Takže já začnu od toho druhého, od algoritmizace, a to by se taky dalo v podstatě rozdělit na dvě takové veliký oblasti. Za prvý opravdu takový to programování, že fakt jako programujeme, že děti umějí se Scratchem, který tak jako v té informatice je docela propagovaný, a my už to jenom vememe a nějak to nasadíme na matematiku. Pak tady mám ještě nějaké ukázky, já vám to ukážu za chvilku. A pak tady mám jako algoritmizaci, jako bez programování. A když si uvědomíme, že algoritmizace je nějaký zápis postupu, tak když jsem říkala, že matematika tady k tomu přímo vybízí, tak vlastně každý zápis, který děláme, tak je v podstatě jakýsi algoritmus. Když budete, tam budu mluvit o druhém stupni, já nevím, vememe sčítání záporných čísel, tak říkáme, mají stejný znamínka, tak dělají tohle, mají různý znamínka, tak dělají tohle. Když to můžeme to psát tedy slovy, ale je to nějaký postup, jo? A vlastně jakýsi algoritmus tam budujeme, jo? Ale jenom to můžeme potom zapsat třeba vlastně ve vývojovém diagramu, kdyby jsme fakt chtěli nějak postoupit, ale spoustu těch věcí vlastně v matematice děláme. Za mě by tam byl dobrý možná takovej krok, že od těch jako slovních popisů přejít více k nějakému popisu v podobě třeba schémat. Jo? Ale v podstatě už máme tím jakousi algoritmizaci vyřešenou.
Stejně tak jako třídění řešení můžou být myšlenkové mapy. Můžou být myšlenkové mapy. A zase můžeme jet myšlenkové mapy na papír a můžeme teda to propojit s tou digitální gramotností a můžeme používat nějaký software, který nám jako pomáhá generovat myšlenkové mapy. Vývojové diagramy jsem v podstatě říkala, nejrůznější možnosti zápisu od specializovaných programů, ale v podstatě to uděláte v každém textáku nebo v Google nákresech, jo, v něčem úplně, úplně jednoduchým. A určitě by tady do té algoritmizace nebo do kódování třeba ještě tam můžeme přidat, patřilo nějaké šifrování, řešení nějakých takovýchhle úloh. Jo. A když o tom budete přemýšlet, o té pravé části, který tady mám v té prezentaci, tak vlastně spoustu věcí z toho děláte. Jediný, když teda se tady bavíme o jako digitální gramotnosti nebo k digitálních kompetencích, jestli chcete, tak jde o to, že to uděláme v nějaký aplikaci, že to uděláme v nějakým programu, jo? Že tam přidáme tady tuhle, že algoritmizace. A pak je tam ta robotika. A ta robotika je vlastně buď to ty konkrétní roboty, který jste tam jmenovali, a spousta lidí tam psala, že nemají a nebudou ani kupovat, takže tam vlastně ten práce s tím robotem potom může jít formou nějakých simulátorů. Jo, ke spoustě těch robotů jsou simulátory, takže můžete použít, potřebujete nárazově použít nějaký robot, který je tak jednoduchý, že nemáte dětem co vysvětlovat, nechcete ho kupovat, tak nasadíte třeba simulátor a použijete to pro řešení těchto úloh. A já tady mám nějaký, do té prezentace jsem dávala nějaké možnosti, které tady jsou. Jo. Na to se podíváme za chviličku. Takže za mě algoritmizace je buď to teda čistý programování, který bychom asi použili v okamžiku, kdy s tím děti mají nějaké zkušenosti, nebudeme asi v matematice od začátku učit Scratch, ale algoritmizace je i spousta věcí, které děláme a jenom to přidáme do nějakým softwaru, jestli chcete, dáme tomu nějaký ten digitální kabátek, jo, aby jsme něco získali. Domluvili jsme se, že dostanete tu prezentaci, ona je teda stručná, pro mě jako důležitější je tady tahle nástěnka. Já vám, pardon, odkaz na nástěnku posílám do chatu, měli byste ji potom asi taky dostat, ale tuhle tu si když tak schovejte, ta je podle mě podstatnější. Já jsem to tady předělala si ještě do nějaký struktury na Padletu a já bych se teda tady a jsou tady odkazy na různější materiály a něco si k tomu povíme. Já tady mám tu algoritmizaci, o který jsem povídala před chvilkou, zápisy postupu myšlenkový mapy. Tady si myslím, že těch softwarů je opravdu, opravdu hodně. Já bych možná jenom tam přidala ještě hned teď do té nástěnky, kdybyste chtěli pracovat s myšlenkovýma mapama, tak bych přidala tady tenhle ten cogl a teď nevím, na kterým to mám. Teď nevím, jsem si to nepustila dopředu, bohužel. Jo, tak to bylo na druhým. Nicméně tady to můžeme mít. Tady je třeba ukázka nějaký jako myšlenkový mapy, je tady nějaký třídění trojúhelníků, takže vysloveně na jako
matematický téma, takovýchhle jaksi námětů, jak vlastně třídit nějaký postupy a podobně, vás bude napadat jako spousta. A je to vlastně nějaký rozklad třídění práce v tom digitálním prostředí. Já vám to tady takhle ještě přidám, to jsem zapomněla tam dát, to jsem chtěla, doufám, že vám trojúhelníky budou fungovat. A z těch ostatních, když se teda dostanu teďka k tomu čistému programování, tak jedna věc, která je třeba Scratch. Říkám, tam si myslím, že to je program, se kterým se děti opravdu hodně by měly seznámit v informatice, pokud se školy vlastně drží toho i myšlení, tak tam jsou vlastně celý učebnice a je to, že jo, volně dostupný online, nic se vlastně neinstaluje, takže určitě se s ním skoro všichni budou pracovat a je to teda programování, ale nabízí nám spoustu možností. Kromě toho, že tady bude zase nějaký, ne zase, já se k němu dostanu až v druhém kraji, nabízí nám spoustu možností okolo třeba obrazců. Takový to vyvozování, pravidelný, nepravidelný, práce s úhly, otáčení, že jo. Tady, když je pohlédni dovnitř, pokud Scratch neznáte, dá se přepnout tady do češtiny, tak vlastně je tady čeština na začátku. Jo, celý prostředí je v češtině, vidíte, opakuj čtyřikrát, cykly z programování, výsledkem je čtverec. Může to být ledacos jinýho. Takže jedna z věcí, ke který se Scratch dá poměrně hezky využít, ale můžete v něm provádět i simulaci jako jiných. Já jsem odejít. Tady jsou, není to moje, je to Martiny Kuplíkové. Tady třeba je ukázka vlastně vyvození kruhu, definice kruhu, že jo, množina všech bodů, které mají vzdálenost rovnu nebo menší. Tady se náhodně generujou body, což je dobrá vlastnost u toho programování, a vybarvujou se různýma barvama a postupně, my zadaný, podíváme se pak dovnitř, postupně to pokrývá tu plochu a vygeneruje nám to kruh. Takže když já teďka dám tady pohlednout dovnitř, tak vidíte, že je to velmi, velmi jednoduché, jenom nějaká práce s nějakou podmínkou okolo vzdálenosti. Tohle to je program, který děti velmi snadno sestaví, že když je ve větší vzdálenosti červený, když je menší vzdálenosti, tak modrý. A tohle, když budeme ťupkovat, tak to sice taky dáme, ale je tady takový smysluplný použití. Takže nejde o to, aby jsme ty programy nebo to programování použili programování pro programování, ale aby nám to přineslo nějaký ten benefit, aby jsme to v té matematice nějak smysluplně využili. Takže Scratch, který, říkám znovu, dřív nebo později se patrně všechny děti s ním na nějaký úrovni seznámí, tak tyhle ty programy, když se podíváte na těch pár odkazů, když je posadíte
k počítači, k tabletu, k Chromebooku, tak tohle to je věc, kterou mají za chviličku hotový. Není to použití programu o tom, že by 14 dnů programovali nějaký složitý jako projekt. Jo? Tohle velmi jednoduše je řešitelný a velmi jednoduše tu algoritmizaci programování jako dostanete vlastně do matematiky. Když si potom ten Scratch budete procházet, tak tady je hledání a já když dám hledat třeba anglický matematika, tak vám tady vyběhne obrovské množství jakoby programů, inspirace a když si každý ten program, některý jsou úplně hloupý, některý jsou lepší, tady vždycky máte to pohlédni dovnitř a vlastně vidíte, jak je to programovaný, takže pokud byste chtěli s něčím takovým začít, tak tady si, to je poměrně složitý teda už program, tady si už jako můžete naučit se i na těchto programech. Pak se vám sem dala tady odkaz ještě na tyhle ty stránky, kde jsou zase připraveny nějaký projekty podle nějakých tříd, ukázky nějakých projektů, který si můžete otvírat, podívat. Jo? To by bylo jako Scratch, říkám, ta spolupráce informatika, matematika. A já tady mám ještě Tinkercad. Nevím, jestli s ním máte nějakou vlastně zkušenost. Je to program na 3D modelování. Předpokládám, že na řadě škol máte 3D tiskárny, takže nebo si je možná budete pořizovat teďka z těch peněz, co půjdou. Rozhodně bych to doporučila. A Tinkercad nám dovoluje nám dovoluje modelování nejrůznějších těles, šly by tam i nějaký řezy a tak dál, velmi jednoduše, nebo stavby z těles, ale to není o programování. To není o programování. Tady je totiž CodeBlocks. A já tady mám třeba, někde tady mám nějakou osovou souměrnost upravit. Tady totiž se dají programovat opět tím blokovým programováním. Vidíte, že to velmi, velmi připomíná ten Scratch. Upřímně řečeno, pokud máte zkušenosti, tak všechno to programování z valní části jde dneska tady podobným, ale tady je vlastně modelování nějakých těles v tom 3D prostoru vlastně programem. Já jsem tady třeba si zkusila, že se vytvoří nějaký, pro mě teda docela hloupý těleso, ale něco, co nenakreslíme a dál je tady program o nějakým posunu a o práci, o překlopením, takže nějaký osová souměrnost. Ten zelený objekt je tady čtyřikrát překlopený podle čtyř vlastně os. Jo? Takže je to trošku jiný programování, výsledkem není malování, výsledkem není číslo, výsledkem je v tomto případě těleso. Nějaký. Jsem tady zkusila, mám tady nějakou krychli třeba, dá se tady právě dobře na tomhletom modelovat, třeba tady mám nějaký objem, že se vlastně vytváří postupně podstava
můžeme si to zkrokovat, můžeme se podívat na to, jak to funguje, kolik těch krychlíček tam je. Já vím, že ty krychlíčky vysypeme, jo? Že máme všichni v kabinetech a vysypeme a postavíme na sebe, ale tady je nějaký teda parametrický popis, já si tady velmi, velmi jednoduše to můžu změnit. A když to teďka pustím, tak bude úplně jiný a můžeme se bavit o tom, kolik jich tam je. Neřekla bych, že tohle to nám nahradí tu práci s nějakým modelem jako rukama, že když to postavíme na stůl, že to je špatný. Zase použití něčeho, s čím by se ty děti mohly, možná seznámí v informatice, a my to jenom si použijeme v nějakým matematickým kabátku a můžeme si modelovat. My, ale spíš ty děti, že jo? Nám jde spíš o ten rozvoj té digitální gramotnosti těch dětí a výsledkem je teda tady matematika. Můžeme se bavit, co se děje s tím tělesem, jak jsi to udělal, jak ho rovnal a tak dál a tak dál. Není to jenom o tom, že si tady postaví kvádr a máme hotovo, tady máš za jedna, ale viděla bych pak právě tu další práci s tím, že zkoušíme, co se děje s kterým a jaký to má dopad na objekt a každý si pouští svoje a tak dál a tak dál a tak dál. Takže nekončit jenom tím, mám hotovo, ale máme tam ten, říkám, matematický kabátek. Tohle to jsou věci, které jsem si tady nachystala k té vlastně algoritmizaci. Já tady mám ještě ukázku, že z toho Tinkercadu lze mít výstup třeba animovaný GIFy. Jo? Tady je nějaký obvod, že se můžeme bavit o tom, jak se to tam rovná a tak dál. Jo? Takže tohle to je výsledek. Takže za mě, co se týče algoritmizace a programování bez robotů, mimo, tak Scratch určitě použitelný široce mnoha způsoby. Moje takový trošku srdcová záležitost je Tinkercad, kde máme možnost tohodle toho programování taky, já bych řekla asi pro zájemce, a pak algoritmizace jako taková si stačí jenom uvědomit, že my to vlastně úplně standardně, běžně většinu těch věcí v matematice děláme, jenom to obujeme do nějakého jako kabátku, jako digitálního, že myšlenkovou mapu teda nenapíšu, ale vytvořím, sdílím zápis nebo ten vývojový diagram nepíšu na papír, ale vytvoří se v Google nákresech, v učebně, sdílí se, pracuje se ve dvojici, děláme to jako skupinovou práci ve sdíleném dokumentu. Jo, tady tyhle ty věci a máme tam matematiku, kterou jsme nezanedbali, máme tam digitální gramotnost a máme tam v podstatě nějakou algoritmizaci. Tak já se zeptám, jako tohle klidně do chatu nebo si vemte, zkoušeli jste někdo třeba nějaký programování, třeba ten Scratch v matematice? Se někdo s náma třeba podělil o svou zkušenost? Ve škole třeba programujou děti a že jste to nasadili v matematice? Nikdo? Říkám, jako jasně, v informatice, geometrický tvary, předpokládám, že jste kreslili čtverec, obdélník, hvězdy, že jo? Je to tak? Jo, GeoGebra. Jasně, GeoGebra, ano, miluju GeoGebru, miluju Desmos, ale my se tady bavíme o té algoritmizaci a tam vlastně spíš výsledkem, spíš když to v GeoGebře sestavím, tak na závěr tam mám ten zápis v obráceně. Ne, jo, jasně, GeoGebra, jasně, Blockly, jo,
K tomu se chci dostat, k těm se chci dostat. Takže v informatice chystám se zařadit, ano, v informatice Scratch. Říkám, mě teďka jde spíš jako o to, jo, mikrobit, vzdálenost bodů o dané přímky. Jasně. Tak, jo. Takže tady se teďka objevujou roboti, tak já teda se přeskočím k robotům. Já jsem tuhle tu první sekci chtěla věnovat tomu, že ne roboti mimo, a teď mám teď teda roboti jako takový. Jasně, že u těch robotů o zoboti ve fyzice, tím by mě potom zajímaly. U těch robotů tamto programování samozřejmě s tím souvisí, že jo? Aby nás poslouchali, tak tam tu algoritmizaci a to programování vlastně musíme používat. Já než se dostanu k těm jako praktickým, tak já jsem vám tady na nástěnce připravila pár pro ty z vás, kteří nemají žádnou zkušenost s těma robotama, nebo třeba je ve škole nemáte a nechcete, tak tady mám několik takových simulátorů, takže se ty úlohy dají řešit tady. Řada z vás tam psala v tom Mentimetru tady ty Bluboty, Bboty tady byly někde, teď jsem ho tady, nemůžu ho, tady je Bbot, tak tady je možnost vyzkoušet Bbota online. Pak teda musím říct, že můj oblíbený je tady ten e-robot, tak tady máte na něj taky, já o něm ještě budu mluvit, nebo já mám nějakou ukázku, takže tady je simulátor jinýho robota. Pak co se týče ozobotů, který jsou tam taky hojně zastoupený, tak tady mám, oni jsou k těm dají prodávat takový puzliky, tak tady je simulátor nějakých puzlíků a tady dole je robot, který může jezdit, takže to máte tady. Pak tady už někdo psal o ozoblokli, takže tady je simulátor obou dvou ozoblokli, jo, ozoblokli. Buď to tady může být Evo nebo Bit. A ještě tady mám takovou zajímavou věc. Mikrobit mě tam chybí, já to vím. Tady mám ještě takovou zajímavou věc, takovej projekt německý. Ale všimněte si, že jde do češtiny, tady se dá vybrat řada robotů, Edison, M-Bot, Senze, ani všechny, nevím, jestli všichni znají, je tady i ten Mikrobit, F3, Vidu, jo, jsou tady nějaký jako simulátory dalších robotů, že to tady můžete rovnou zkoušet, já si tady zapnu toho Mikrobita, jo, je to tady všechny ty senzory a podobně. Takže kdo by chtěl vyzkoušet nějakého jiného robota nebo ho potřebuje nasadit třeba jednorázově, tak prostě těch simulátorů je celá řada. Těch skutečných taky. A oni mají velmi různý vlastnosti, takže asi neuděláme ze vším všechno. Já tady jsem si připravila takový jakoby skupiny úloh. Jo. První mám nějaké měření, že vlastně ho ani tak jako neprogramujeme, jako aby něco dělal velkýho, nebo aby nám řešil nějakou úlohu, ale že ho využíváme pro jako pomůcku, že nám třeba měří nějakou dráhu, měří nám nějakou rychlost. Tady bylo, někdo tady psal ve fyzice o zoboty. Tak nevím, jestli to nebudeme mít něco podobného, už to mám teda trošku starší. Zase, já mám o zoboty, může to být něco jiného. Prostě mě zajímalo, jako jezdí rychlostí.
mě zajímalo, jakou jezdí rychlostí, takže vlastně brali tady, jo, měřili nějaký dráhy a teďka samozřejmě, zase jako problémová úloha, že jo, mají tu dráhu mít takhle dlouhou, co je lepší, na něčem to měřili, vidíte, že tady někdo má iPad, někdo to měřil na svém mobilu, teďka opakované měření, že jo, jak to vyjde, práce s desetinným číslem, byly to tenkrát jako šestáci, převody jednotek, jo, takže ta robotická hračka, protože Ozobot je opravdu svým způsobem hračka, slouží jako nějaká pomůcka. Dovedu si představit asi takovejhle robotů použít. Jo, tady měření venku, rychlost, sféra, jasně. Prostě si museli říct, jakou vzdálenost potřebuju, pak měřili čas, opakovaně měření, odchylka, přesně. Takže jsem ráda, že tady zazněl jiný robot, že prostě tohle je prostě něco obocného a potom s tím můžete dělat další výpočty. Jo? A když máme o té digitální gramotnosti, tak tady teda ty moji žáci to psali na papír, ale dovedu si představit, že se to zpracuje do tabulky, v tabulce nějaký vzorec, nějaký výpočet, prezentace nějakých výsledků. Jo, nalepíte na to určitě spoustu jako možností. Říkám, mám tady jednu ukázku s jedním, ale v chatu naskakujou další roboti. Dá se určitě měřit spousta věcí. Tady, to je takový oblíbený úkol, už tam se ozvalo o těch úhlech, já jsem ho viděla v několika podobách. Tady zase ty ozuboti svádějí k tomu, že oni jsou velmi, velmi jednoduchý to použití s tou čarou, jo? Že on se toho drží automaticky, pokud vím, tak u ty čáry se drží řada robotů, ale musí se tam třeba dát nějaký program, že chceme, aby se držel ty čáry, aby si to nějak jako trošičku hlídal. Tady je to víceméně taky nějaká problémová úloha. Tady to bylo, že byly dva papíry a měl ujet metr a něco tam bylo s těma kódama a zadaný úhly, který tam mají být. Takže vytvoření dráhy, aby se to vešlo na ten list nebo na ty dva listy toho papíru, aby tam byly správný úhly. Teďka ještě tam byly nějaký skoky a využití nějakých kódů, ale to tam třeba nemusí být. Jo, a teďka zase kontrola s druhou skupinou, mají dobře úhly. Jo, jakmile tam, že jo, kreslení těch více úhelníků tady před chviličkou zaznělo a práce s úhlem, že jo. Kde který ten robot má to, že ho otočíte, o nějaký daný stupně, takže tady třeba se kreslila dráha, ale jinde zase můžeme ho programovat s tím, že se otáčí o nějaký stupně. A třeba kreslí zase tu dráhu, že jo. Takže tady řešení těch všech možných drah, a to je zase, já bych tenhle úkol, on pochází z té veliké knihovny anglický Ozobota a najdete ho ve spoustě variací. To může být třeba s tímhle, vlastně můžeme jenom ho použít jako nějakou kontrolu opravdu cestou nějakého nejjednoduššího. Tady měli nějaké jednotky, upřímně řečeno, teda tady je to dost, takový to zase problémová úloha řešení nějaký dráhy. Tady vlastně byly nějaké jednotky, měli je to převíst a seřadit ve správné velikosti, můžou tam být zlomky, můžou tam být desetinný čísla, můžete tam mít 1, 2, 3, 4, 5 slovní úlohy, nevím, cokoliv.
a vlastně, aby to objeli. A teďka teda, aby se to třeba u těch ozobotů, aby se to nekřížilo, můžete to spojit s tím, aby to bylo třeba rychlý, dát jim body, které můžete projet, jo, že tady ty dráhy se dají řešit nejrůznějším způsobem. Dalo by se to nakombinovat právě s těma různýma zadáníma. Buď to, to může být tady v té podobě, tady je to po té čáře, taková klasika nejrůznější. Je to úplně, tohle je úplně to nejjednodušší, co může být. Tohle je věc, se kterou můžete začít, aniž ty děti mají třeba tady s tímhle robotem nejmenší zkušenost, protože jediné, co potřebujete, aby dělali správně tlustou čáru. Pak to můžete kombinovat vším možným. Nebo když tam padly ti... Tady to najdu. Když tam padly ty bíboti, což je ta včelka, že jo, tady se jenom naťuká, co má udělat a pustí se, jezdí ve štvercový síti. Takhle jste asi slyšeli, i zapípala, zachrastila. Nejjednodušší programování. Mateřská školka, první, druhá třída, takovej začátek. Ale proč to, za prvý, ne všechny děti nám budou programovat, já prostě víme, asi řada z vás má zkušenosti s dětma, kde asi nemůžeme předpokládat, že by ve Scratchi cokoliv naprogramovali nějakého složitýho, že prostě cyklus už na ně bude třeba moc, tak tohle může být taky řešení. Buď to máte opravdu tyhle včelky fyzicky, tak jsou k tomu takovýhle podložky fakt jako na zemi, že jo, a jezdí tam ta skutečná včelka a vy ty můžete mít ty příklady tady. Nebo můžete si tady použít toho nějakou tuhletu podložku virtuální, třeba tady, a třeba nechat obět všechny obdélníky, obět všechny čtverce, nebo k těm jednotlivým objektům přiřadíte třeba ty příklady a oni mají za úkol to obět. Jo, nemusí to být jenom o té čáře a pokud máte zkušenost s nějakýma svýma robotama, tak vás asi jako napadá nějaký třeba řešení, že jo, tady jako jednoduchá věc, zase pro tohle to nemusí mít zase vůbec žádný zkušenosti a může to být velmi jednoduše řešitelný. Takže to jsou ty dráhy řešení. Říkám, kdo má s ozobotama zkušenost, tak si určitě už něco dohledal. Ještě tady tohle to mě to otevřu takhle. Ne. Takhle to otevřu, jenom takovou odbočku, jednotašky, zase problémový, objíždíme nějaký tvary, tak, aby se ty čáry nekřížily, geometrie, přemýšlení o postupu, je to v podstatě, je to zase ta nějaká algoritmizace, řešení problému, velmi, velmi jednoduchý, řešitelný. Tady jsou ke stažení někde, tady někde ke stažení jsou nějaký mapy, kde s tím můžete pracovat. Předpokládám, že už zase by vás třeba napadlo, jak by se to dalo předělat pro sféro, jak by se to dalo předělat pro deše a pro jiný, takže jako inspirace jako zase těch cest. Já ještě tady mám na závěr to, já tady mám ještě napsáno práce s náhodou. Práce s náhodou, protože ne vždycky, nebo ten robot se nám musí nějakým způsobem, chovat vlastně předvídatelně, když ho naprogramujeme. Já teda jsem zase šáhla po ozobotovi, ale on se taky někdy mrcha, takhle nám tam jezdí, kde chce.
Takže by to bylo možné jako losovátko nebo nějaký jako říkám ten prvek náhody někam do statistiky. No, jeď. Tak, nechci. Jo, já už jsem tam dala, tady nasadila robota. A já, když ho teďka pustím, tak já na té trase tady nemám žádný kódy, takže on si tak jako bude jezdit, kde chce. A vlastně losuje mě. Já jsem sem nenapsala 1, 2, 3. Já jsem tady použila značky, které jsou tady v tomhletom simulátoru a můžu si zapisovat, co vlastně losoval. Mohla by tohle mít celá třída do skupinek, dělají statistické šetření třeba a pak nějakým způsobem použití. Je to nakonec příklad toho, jak je důležitý tu algoritmizaci nebo teda ten zápis programů nebo ty řešit, že když jako to jenom tak jako vypustíme a nebudeme je žádným způsobem řídit, takže my nevíme, co se stane v dalším kroku. Takže tady to můžeme třeba využít k získávání dat. Velmi jednoduše, nebo tam můžou být čísla, matematické operace, může nám to generovat příklady. Jo, ale já jsem to tady použila hlavně jako pro získání nějakých dat, nějakých prvek náhody. Jasně, že prvek náhody ve Scratchi dáme náhodné číslo nebo něco podobného, ale s tím robotem by to mohlo vypadat třeba tímhle způsobem. Jo. Takže to zase je třeba ukázka práce toho simulátoru, protože tady ještě se to velmi dobře sdílí. Já tady nemám vůbec žádný účet. Když se bavíme zpátky k té digitálním kompetencím, digitální gramotnosti, tak třeba takovýhle dráhy můžou žáci vytvářet sami a pak se to jenom tady jenom odkazem se to sdílí a přesně tahle mapa se objevuje. Jo? Takže i takhle by mohl třeba vypadat použití robota. A pak tady mám ještě poslední. A to se tady vozívalo, takže tady v tom případě tluču úplně na otevřený vrata a úplně se nabízí ta geometrie. Já začnu tady od toho bíbota, jo. Já začnu od tohohle toho bíbota. Ono těch robotů, který nám budou jezdit po té čtvercové síti nějakým způsobem je určitě víc, takže mám nějaký objekty, objíždím objekty, vyhledávám nějaký optimální trasy, ale tady máme, já se vrátím tady k téhletý prázdný, můžeme taky třeba dělat třeba tady s tou prázdnou podložkou úplně takový jako jednoduchý věty obětně čtverec o obsahu 9, který to bude, kolik to objede, kolik je to čtverečků, zase jednoduše zvládnutelný, bude to bez toho kreslení, bude to bez velkého programování, každý dítě si tohle může pustit, každý dítě to bude umět obsluhovat, nebo se můžeme bavit obdélník o 12, obsah 12 čtverečků, který to bude, proč ho udělal, kde se ho udělal, jakou má stranu, máme jako tyhle ty věci. Tady mě teďka naskočilo typ algoritmizace robotika.
první stupeň. Já si myslím, že pokud s tím nemají vůbec žádnou zkušenost, tak právě tady třeba s tímhletím je velmi jednoduchý začít. Ozoboti. Ty jsou asi nejjednodušší. Kolegové tady měli spoustu jiných. Určitě jde použít jako ledacos. Jinak doporučuju ve velkým, jako co se týče algoritmizace robotiky jako takový, tak se podívat na e-myšlení. Já tady mám takové věci, které se teda týkají toho propojení s tou matematikou. Jo, obecně o té robotice a algoritmizaci ne, spíš jako použití robotiky a algoritmizace v matematice. Takže tahle bílá plocha a bíbot nám může udělat spoustu služeb. Nebo třeba oběť jednu polovinu práce se zlomkama, že jo. Tohle všechno tady může být a můžeme pak se bavit, proč ty jsi jel tady, že jo. Jasně, celá řada možností, já si myslím, že tohleto zase matikářům nebudu vysvětlovat, co všechno by šlo. Ideální je, když to potom kreslí. Jo, samozřejmě, že mnohem lepší je, když tu trasu ještě vidíme, ale i tohle je vlastně na první dobrou použitelný bez toho, že byste museli dělat 2 hodiny přípravy a učit je s něčím obsluhovat. Když už programujete toho ozobota nebo něco takového, tak tam už jako jim musíte něco dopředu říct. Tady je prázdná, ale když si tady šáhnete po nějaký jiný, tady, nebo tady máme nějakou, jo, jsou různě velký, tak si nějakou vyber a oběť 1/3. Kolik to vyšlo tobě, jo, takový podklad pro nějakou diskuzi. Tak, to jsem ještě se chtěla k tomu vrátit a pak tady mám tu geometrii. Kreslení, modelování, obvody, obsahy, úhly. Já už jsem to zmínila, že jo, tam se teda ten úhel namaloval, teď ho naprogramujeme. Já tady mám ukázku tady v tom robotovi. Zase podle mě docela ideální na použití, nemusíte mít vůbec jako účet. Když to naběhne, když budu doufat, že to v historické době naběhne, tak za prvé je tady prostředí, kde se s tím jako naučíte dělej. A pro tu vlastní práci, samozřejmě lepší je to s robotem, ale vlastně stačí prohlížeč nebo aplikace na iPadu a všichni můžou programovat, má to krásně simulátor, vidíte, že jsem si pustila rovnou program a tady zrovna je možnost práce v té síti, že i tady se dá něco takového řešit a tady mám nějaký trojúhelník. Mám 3x stejný, jaký to je, naprogramuj mě pravouhlej, trojúhelník, naprogramuj mě obecnej, tupouhlej, takže tady dáme otočit o nějaký úhly. Tohle je samozřejmě jako velmi, velmi podobný u většiny těch programů. Je tam pak jako na tomhletom velmi hezká potom právě práce s tím, jako s tím opakováním, pokud učíte informatiku, tak ten jako přeskok, že místo abych psal 4x strana otoč, že to jde rychleji v nějakým cyklu, tak to tam jako někdy ten postup je velmi, velmi jako pomalej a ten jako mentální skok nebo skok v tom myšlení je pro řadu dětí velmi, velmi komplikovaný, tak tady, když vidí ten třeba
vlastně ten čtverec, tak je to hezký. A pak, když je to necháte, že jo, ještě přidáte další cyklus a teď ono to maluje ty hvězdy, tak je to velmi, velmi pěkný. Já jsem to teda úplně nechtěla, já ho tady mám, protože jsem chtěla něco vyzkoušet. To, co tady mám takhle velký. A proč teda se mě hodně líbí. Za prvý ten simulátor je, jako je to jednoduchý, skvělý od prvního po velký. Ale ono vám to takhle bude jezdit po tabuli. Takhle. Jo, že to opravdu, ono to má magnety, přisusnete to na tabuli a tyhle třeba zrovna tu geometrii vlastně všichni vidějí, protože jezdí po velký bílý tabuli. Neviděla jsem to u žádného jiného robota a myslím si, že právě do hodiny jako pomůcka je to skvělý, anebo tady tímhletím způsobem. Tyhle geometrické, tohleto kreslení, už jsme to měli ve Scratchi, já to mám v tomhletom. Když malujete v simulátorek s tím, s ozobotem, tak tam mám kreslí dráhy. Mě ještě řekněte, šlo by to určitě Lego. Podle mě Lego za sebou taky může tahat tušku, je to tak? Můžete mě to říct, jestli to tak je? Nemám s ní, s Legem nemám až takovou zkušenost. Ano, jde to, že jo? Já si myslím, že by to taky šlo. Tohle je taková docela univerzální věc, kde a s tou se dá vyvozovat spousta věcí. Říkám, tady je třeba ještě čtvercová síť, takže tady uděláte spoustu věcí. Já tady mám ještě... To jsem ukazovala tady. Mám ještě nějaký materiál z centra robotiky, abych měla ještě dalšího, tak tady je použití deše, to tam někdo taky psal. Tady je to kombinace programování, šifrování, matematiky, právě, že tady bylo, dostanou pracovní list, příklady, řeší matematické příklady, naprogramujou deše podle toho, jakým jim výjdou příklady a vlastně pak je kontrola, co se děje. Já si myslím, že těch jako... Nevyčerpala jsem všechny možnosti. Určitě ne. Hodně se to bude samozřejmě odvíjet od třeba toho konkrétního robota, kterýho vy máte. Řadu jsem jich viděla, ale nemám s nima třeba úplně tak zkušenost, abych tady jako všechno říkala. Jenom jsem brala ty příklady tady, že pokud jako chcete v matematice začíná s nějakou robotikou nebo tou algoritmizací, takže to neznamená, že to musí být něco složitýho. Můžou to být jako jednoduchý programy, jednoduchý aktivity, které jako v řadě případů budou velmi aktivizující. Já bych to hodně brala jako směrem k té aktivizaci, jo. Že bych asi netrvala nebo neříkala úplně, že teda jako to programování a tady teda udělal o cyklus navíc a měl jsi tam mít takovouhle proměnu a jo, s tím bych asi z kraje úplně byla ráda, že to je spíš hotový, ale že jako papír v kombinaci s nějakýma čarama už nám fungují. Práce s tou čtvercovou sítí velmi jako jednoduchá, ať už ho fyzicky máte nebo nemáte, tak najdete určitě spoustu možností. Řešení právě nějakých těch dráh v objíždění, ty puzliky třeba pro toho ozobota, když ozoboti nejsou a chcete je, tak velmi dobře využijete. Algoritmizaci, já myslím si, že jsem jako teďka sebe teďka vyčerpala. Povídejte.
povídejte. Ještě k něčemu se mám vrátit, nebo vaše nápady, co vás napadá, nebo jestli jste to, tam jste mě psali předtím, že jste použili hodně to poslední, to kreslení, jo. To opravdu svádí, to jde velmi rychle, více úhelníky, vnitřní úhly. Tam jenom pozor na to, že jak který ten robot měří úhel, že jako chcete, aby měl v trojúhelníku 60, ale vy musíte vzít třeba 120, jo? Takže to si musíme hlídat, jo. V podstatě, jestli v informatice budou modelovat čtyřúhelníky, nebo ve čtyřúhelníky, nebo v matematice použijeme, to budeme dělat s tím, že to znají z informatiky, já bych to asi viděla úplně na stejno, jo. Je to asi jedno. Jasně, tady jste opakovaně tu GeoGebru. To si myslím, GeoGebru jo, já říkám, budu na ní přísahat, ale teďka tady malinko si myslím, že pro nás k tomuto tématu úplně mě nesedla. Scratch jsme se bavili. Děkuju za pozornost, přeju vám hezký večer, někdy na viděnou.